21. červen je nejdelším dnem v roce. Pro generála Heliodora Píku byl dnem nejkratším. Jak uvedl v jednom rozhlasovém vzpomínkovém pořadu člen tehdejší vězeňské stráže a přímý účastník onoho červnového rána Bohumil Gvozdek, byla Píkova poprava na Borech vůbec první v tamnějším vězeňském areálu. Šibenice se stavěla celou noc a bezprostředně po popravě byla zlikvidována. Okolí uhrabáno, takže záhy nikdo nic nevěděl. I on sám se bál o celé záležitosti, po dlouhých desítkách let s kýmkoliv promluvit, včetně svých dětí. Květen 1945. Generál Heliodor Píka se vrací z Moskvy do Československa. Spolu se 4 vysokými sovětskými vyznamenáními obdržel i další 20 řádů československých, francouzských, anglických a amerických. Zdánlivě bylo vše v nejlepším pořádku. Podle vzpomínek generála Ludvíka Svobody neměl po válce ani samotný Klement Gottwald nic proti jeho jmenování do funkce náměstka náčelníka generálního štábu. Bude-li pracovat tak dobře, jako pracoval v Moskvě, budeme spokojeni, prohlásil. O 4 roky později stejný Gottwald Svobodovi v Lánském parku krátce po jednání tzv. Pětky, která rozhodovala o osudu Heliodora Píky, oznamuje. A tak jsme toho Píku nezachránili. Pětka byla pro zamítnutí žádosti o milost. Píkův obhájce doktor Váhala se ale tento fakt dovídá od Svobody až v roce 1968, když už začala generálova rehabilitace. Tehdy v červnu 1949 minister národní obrany Ludvík Svoboda, bylo to v době mezi rozsudkem a odvoláním a po podané žádosti o milost, slíbil synovi Heliodora Píky Milanovi i tchánovi Milana Píky plukovníkovi Polákovi, že bude za Píku u Gottwalda intervenovat. Píku zachráníme, řekl poté Svoboda hrdinovi slovenského národního povstání plukovníku Polákovi. Dostane milost, po přechodnou dobu bude zavřen, aby se zabránil eventuálnímu útěku nebo únosu za hranice. Naděje se však nenaplnila. Pětka ve složení Gottwald, Slánský, Zápotocký, Kopřiva a Veselý a zasedala v Lánech v první polovině června. Přizváni k jednání byly také Rajcin a Procházka. Podle všeho právě Rajcin některými novými důkazy přesvědčil přítomné natolik, že Gottwald tehdy v Lánském parku čekajícímu Svobodovi na jeho podiv, že jako prezident přece může rozhodnout, odpověděl. V Pětce jsem jako rovný mezi rovnými a musím se podrobit většině. A tam byli všichni proti, zejména Zápotocký trval na zamítnutí. Generál Píka byl jedním z nejschopnějších československých důstojníků a na slovo vzatým vojenským odborníkem. Rodák z malé slezské vesnice Štítiny vstoupil za první světové války jako 20letý do československých legií a v roce 1919 se vrací do vlasti v hodnosti poručíka. Poté prochází obvyklým vojenským školením i praxí a koncem roku 1932 je vyslán jako vojenský ataše do Rumunska, kde působil do roku 1937 proti německému pronikání na Balkán. Po 15. březnu 1939 se zapojil do odbojové organizace Obrana národa. Na konci března prchá i s rodinou na Balkán, kde organizoval pomoc našim uprchlíkům a emigrantům. Tehdy navazuje kontakty s britskou tajnou službou ve jménu boje proti společnému nepříteli – fašismu. Jeho činnost v Rumunsku vzbudila zájem tamnější fašistické železné gardy. Píka byl zatčen a teprve složitá jednání o jeho propuštění, podpořená i královskou rodinou, jej osvobodila. Tajně byl dopraven do Istanbulu, kde pokračoval ve své zpravodajské činnosti a organizoval pomoc uprchlíkům. Po katastrofální porážce Francie převládala v Čechách načas atmosféra zoufalství. Osamocená Velká Británie se jevila jako příliš slabý protivník dalšího Hitlerova postupu. Před českým národem vyvstával děsivý přízrak vyhubení. V této hodině pravdy hledal východisko, spojence, zachránce. Kromě víry v odolnost Anglie a ve vstup USA do válečných operací zaujímá přední místo vlna slovanských sympatií a především rusofilství spojené s nadějí na vstup Sovětského svazu do války. Sovětský faktor nabyl proto v politice československého odboje podstatně většího významu
a stal se předmětem všestranné pozornosti. S iniciativou v tomto směru přišel domácí odboj, který navázal kontakt se sovětskou stranou v létě 1940. Přibližně stejném čase se setkává v Bukurešti Píka s legačním radou tamní sovětské ambasády Kukuljevem. Při dalších několika sondážních kontaktech projevily obě strany zájem o spolupráci. Průlom přinesla až schůzka v lednu 1941 v tureckém Istanbulu. Tehdy se poprvé Píka za účasti i plukovníka Svobody setkal se sovětským generálem Fokinem. 8. března 1941 dává doktor Edvard Beneš po jistém váhání souhlas, aby Píka odjel do Moskvy jako politický a vojenský zmocněnec pro Sovětský svaz a Turecko. A za 2 měsíce se tak i stalo a této skupině Moskva přiznala charakter diplomatického zastupitelství suverénního státu. Po přepadení Sovětského svazu hitlerovským Německem v červnu 1941 se stala oficiální misí a Píka z příkazu Beneše jejím vedoucím. Vojenská mise v Sovětském svazu sehrála v československém odboji za druhé světové války velice významnou roli. Píka se například zúčastnil přípravy, projednání a podpisu vojenské smlouvy mezi československou a sovětskou vládou. Měl podíl na formování našich jednotek v Sovětském svazu, na přípravách slovenského národního povstání a vytrvale pak urguje požadavky na zásilky zbraní a munice povstalcům a také na organizování leteckých a výsadkových skupin v Sovětském svazu. V Moskvě pracoval z příkazu tehdy uznávané exilové vlády Československé republiky a všechny jeho informace podávané nadřízeným byly sovětské straně známy, neboť disponovala šifrovacím klíčem a neměla po dobu války proti činnosti Heliodora Píky námitek. Přesto bylo celé protifašistické působení generála Píky v obžalobě před státním soudem v lednu 1949 považováno za vojenskou velezradu a veškerá jeho činnost od roku 1939 charakterizována jako zrádcovská. Bezmocný a zdrcený píše po vynesení rozsudku z pankrátského vězení motá k svému synovi. V těchto strašně tragických dnech čekám konec svých dní s naprostým klidem a s čistým svědomím. Není tak těžko zemřít zcela nevinně při vědomí, že jsem se po celý život snažil poctivě prospívat národu a vlasti. O procesu ti řekne obhájce později. Za války jsem pracoval se spojenci bez rozdílu, zda je to intelligence service, nebo politik či voják. Po válce jsem společensky s jedním v Londýně poobědval, s jinými v Praze též jednou poobědval a s třetím povečeřel. V rozhovoru jsem hájil naši politiku se Sovětským svazem. Hájil jsem Sovětský svaz. Stykem s Intelligence Service jsem prý zradil naši vlast. Dále jsem se dopouštěl zločinu, že jsem plnil rozkazy prezidenta republiky a naší londýnské vlády. Proces není justičním omylem, ale politickou vraždou. Nepřipustili jediného svědka, jediného dokumentu, a z archivu vybrali jen zprávy dnes nepříznivé. Nutno-li, zemřu s největším klidem. Naprosto přesně nazval Píka své odstranění politickou vraždou a nikoli pouhým justičním omylem. Byl pro nastupující po únorovou totalitní moc příliš silným a příliš informovaným protivníkem, který viditelně nesouhlasil s přístupem komunistů k poválečnému vývoji, ani s jejich pojetím armády. Při rehabilitačním řízení v roce 1968 uvedl před soudem jeden ze svědků. Důstojník Československého armádního sboru v Sovětském svazu Vasil Kis. Někdy v létě 1948 jsem byl přijat plukovníkem Rajcinem, náčelníkem 5. oddělení obraného zpravodajství ministerstva vnitra. Při jednání Rajcin vyslovil požadavek, abych usvědčil generála Píku, protože podle jeho názoru měl být fyzicky likvidován. A doslovně uvedl, máme zájem na tom, aby byl generál Píka fyzicky likvidován. Proto ani nepřekvapuje, že už ani pro zatčení Heliodora Píky 5. května 1948 neexistoval žádný právní podklad. Teprve dodatečně se vykonstruoval a pečlivě vymodeloval. Stejně jako celá obžaloba.
Bedřich Rajcin a jeho pravá ruka, doktor Karel Vaš, dokázali během několika měsíců vše, co si předsevzali, za pomocí falzifikátů, lží, nátlaků, doznání. Podrobně to popisuje Váhalova publikace Smrt generála. Výmluvná jsou například slova Leny Uhlířové, která v letech 1946 až 1949 pracovala jako civilní pracovnice u plukovníka Rajcina na 5. oddělení obraného zpravodajství. Když v roce 1953 svědčila v procesu s doktorem Vašem, sama již několik let uvězněna, mimo jiné uvedla. U justice byl Vaš neomezeným pánem, neboť Rajcin mu dával neomezenou pravomoc. Vaš se vyjádřil, že může odsoudit kohokoliv pro jakýkoliv paragraf a nikdo mu nedokáže, že je to nesprávné odsouzení. O přelíčení generála Píky podával Vaš Rajcinovi zprávy. Z poznámek Rajcina jsem vycítila, že Vaš i Rajcin jsou úzce spojeni. Rajcin řekl Vašovi k případu generála Píky. Zatím to vypadá na 15 roku. Až to bude pro vás, teprve se bude soudit. A právě na konci ledna 1949 k tomu dospěli. V třídenním procesu byl divizní generál Heliodor Píka shledán vinným ze zločinu vojenské zrady a zneužití služební moci a odsouzen k trestu smrti provazem. Všechny následující pokusy obhájců podat žádost o milost neuspěli ani v jedné instanci. Kolikrát se potom scénář podobně vykonstruovaného politického procesu v 50. letech ještě u nás zopakoval. Ten Píkův uvedl tento mechanismus do praxe. Teprve po 20 letech se podařilo manželce Marii Píkové, synovi Milanovi a obhájci doktoru Váhalovi vyvolat úspěšné rehabilitační řízení a očistit tohoto statečného muže. Milan Píka se v roce 1968 na stránkách dobového tisku vyjadřoval o tragickém případu a osudu svého otce. Nebyl odsouzen k nejtěžšímu trestu za to, co ve druhé světové válce a v našem osvobozovacím boji proti hitlerovskému Německu konal a vykonal a zač mohl v normálních časech sklidit jen zasloužené uznání a díky. Nýbrž proto, že se jeho činnost dodatečně v politicky změněné době a situaci viděla a posuzovala zásadně křivě a v rozporu s minulou skutečností. Heliodor Píka se stal nikoli obětí nějaké nepravosti svých činů a snah, nýbrž obětí nepravého názoru a soudu o těchto skutcích a snahách. Je možno říci, že zahynul v konfliktu historie a politiky. To jest v konfliktu historické skutečnosti a pravdy se současnou politickou tendencí, vůlí a mocí. Konfliktu tak častém, typickém a osudném v posledních letech stalinské éry, která se v teorii a v praxi tak silně pociťovala i u nás. Kolikrát si na slova z posledního dopisu Heliodora Píky, psaného v noci z 20. na 21. červen 1949, v zvláštní cele na Borech vzpomněli jeho nejbližší přátelé. Kolik je v nich síly i po dlouhých desítkách let? Není ve mně zloby, nenávisti ani pomstychtivosti. Snad toho chtějí moji protivníci využít k dosažení jednoty. Studí mě však hořká lítost nad tím, že zmizela spravedlnost. Snad jen dočasně. A šíří se nenávist, mstivost. Zmizel smysl pro snášenlivost, pro svobodu myšlení a projevu. Jak lehce se pravda překroutila v pravý opak. A není dovoleno dát jediného svědectví a důkazu k obhájení pravdy. Je mi líto, že strach ovládl většinu lidí, že se neodvažují říci pravdu, nebo aspoň neříci vyloženou lež, buď z donucení nebo z konjunkturalismu. Kamže zmizela poctivost a odvaha? Kam zmizelo naše krédo, zděděné od mistra Jana Husa a Tomáše Garrigua Masaryka, které jsme tak hrdě sobě i světu připomínali? Pravda. Je to soumrak národního svědomí, nebo už temno svobody lidských práv? Ne, nemohu uvěřit, neboť génius národa je věčný, přetrvá bouři a nedá zahynouti.